Takže já všichni zdravím a jsem moc ráda, že mám u mikrofonu Marka Džirasu. Ahoj Marku. Ahoj. A já bych chtěla jenom říct, Marek měl tady dneska přednášku o mentalitě úspěchu a ta přednáška měla obrovský úspěch. Lidi byli nadšený a dlouhá, stála se ještě dlouhá fronta, potom vlastně Marek do teďka podepisoval Teďme svoje končili. knížky, teďko Teďme skončil. A já bych se chtěla tě zeptat Marku, jak na tebe náš stala působí, jsi tady poprvé, jaké z toho máš pocity? Já jsem úplně nadšený, protože uh, ty různý ezoterické veletrhy jsou takový moje obvyklý angažma. To znamená, není to úplně poprvé, co bych se otřel někde na uh, ezoterickém veletrhu v okresním městě. Ono jich běží v republice až překvapivě dost. Ale tady jsem nadšenej teda jednak tím aranžma, tím, jak je to s přesahem ven do toho parku. To je první úplně úžasná věc. A pak tím počtem lidí a vůbec počtem těch vystavovatelů, počtem těch krámků i úrovní toho programu. Když program je schopný zajistit, uh, jsem tam let's go. Důležité je, aby přišlo dost lidí a aby to, aby to, prostě mělo ten, ten rytmus. Tady prostě je ta dynamika, je ten rytmus, lidi se fakt smějou. Není, protože někdy to může být tak, že lidi přijdou, obejdou to, kouknou, pokejvej hlavou, utratí ten svůj rozpočet, daj si v občerstvení a zase v klidu odejdou, odejdou podívej se na svého oblíbeného spíkra. Ale jakože by roztancoval se celý dvůr lidí a všichni tam křičeli a my jsme teďka museli tady e, s tím natáčením se odsunout až za hradby, protože tam všichni křepčej. To fakt běžný není. Takže jako fakt bomba. Naučili jste to ty místní lidi a všechny přespolní, co sem jezdějí? Dobře. <laughs> tak to jsem ráda, že se ti u nás tak líbilo. A jenom, jenom bych se ještě zeptala, příští rok bude festival pokračovat a bude mít podtitul Láska, empatie a vzájemnost. Jak ty vnímáš tyto pojmy? Já vím, že to není na krátkou odpověď, ale jestli bys si zkusil nějak říct, jak na tebe tohle působí, jak ty s tím pracuješ? No, já nemám rád takový ty krátký, plochý odpovědi, víš, tak já se jim snaži, snaž, snažím vyhnout jako, no samozřejmě je to důležité, tak to jsou přesně ty keci, který právě nemám rád a který vyznívají na prázdno. A já mám pocit, že lidi na mě mají rádi to, že to nejsou tyhle ty prázdné keci. Že prostě, když něco řeknu, tak chci, aby to mělo obsah, aby to nebylo zase směs takových těch všech kliše a propraných frází. A tak já si odpověď na tohle otázku nechám na příští rok, až se budeme tímhle s tím tématem zabývat. Uvidíme, jestli se tady já objevím nebo ještě některým z těch dalších příštích ročníků. Ale každopádně vám budu držet palce, aby přišlo minimálně tolik lidí, nebo víc jako dneska, aby byl minimálně takovýhle den, jako byl uh, dneska, a aby se to takhle podařilo. Bylo to úžasný. Jsem nadšený. Děkuji všem, pokud se díváte. Někdo z lidí, kdo byli dneska tady na festivalu, děkuji vám moc za úžasnou pozornost je za tu dlouhou frontu na autogramiádu. Jsem nadšený. Odjíždím to mě říct nadšený a když budu pozvaný, zase pojedu. Díky. Tak já za pořadatele můžu říct, že pozvaný určitě budeš. A chápu to tady správně, že si budeš snažit udělat na nás místo v diáři. <laughs> Takže já moc děkuju a, děkuji, děkuju, že jsi prostě přijel a udělal s nám tady takovouhle perfektní atmosféru. Díky moc. Já děkuji moc krát.